nejdřív blbnou a pak sedím. Trochu kytu, vrstva laku a auto bude jako nový. Teď se dívej, já mu ukážu. A jen co jim otrne, jdou do toho znovu. Jsou to prostě bouráci se vším všude. Upadl do bezvědomí. A nic na světě je nemůže zastavit. Kobra 11. Už za chvíli. Na Fandovi.